Nastartuje zástupce Královéhradeckého kraje SDH. Matouš určitě taky šahá po medaili v celkovém hodnocení. Má tady také silnou fanouškovskou základnu, takže jak poženou své borce k prvnímu požárnímu útoku. Tuž má zatím na svém kontě 7 bodů, ztrácí 3 body na Juřínku a pouhý bod náskoku má před Nechtínem, to znamená musí předvést kvalitní požární útok. Jeho konkurenti už mají útoky za sebou. Jsem ten děl velice pěknou práci na koši. Teď 21. vteřina písci. To znamená průběžné třetí pozici.